Rise and shine, Mr. Freeman. Patrony měsíce jsou Strejda Radar a Eru. Pixely s vámi, patroni. Došly životy a kapsa je prázdná? Tak to tady neplatí. Arkádovky bez kompromisů hledejte v živém muzeu Arcade hry. Tak jdeme na věc. Tak vás tady pěkně vítáme. Já jsem Pavel, tady je Honza a my jsme RetroNation. Každý pátek vysíláme relace o starých, starších a nejstarších hrách, anebo také o hardwareu. Mm-hmm. A roku 2024 máme dnes 26. ledna první hardwareový artefakt, který bude velkolepý. Věřte tomu a dívejte se až do konce, protože na konci bude takové malé překvapení. A kdybyste chtěli vidět ještě větší překvapení, tak se podívejte i na bonus round, který je pro patrony. A dneska se ho chopí pánové povolání Marek Bílek a Kuba Mokříš. Kuba Mokříš, aneb hrdinové Defragu. Takže oni si převzali, budou ukazovat bizární ovladače herní, což je vlastně jako dneska to bude večer hardwareového bizáru, protože to, co tady budeme dělat, tak to bude velký bizár. Bude. A pojďme se trošičku vrátit v čase. Pavel si to pamatuje, ale pamatujete si vy rok 1995? Byla doba, kdy se tak nějak žilo těma důmovkama, žilo se novou konzolí PlayStation, tak nějak se pomalinku, polehoučku začaly přikrádat 3DFX grafické karty, akcelerátory. A vlastně se objevilo i pár takových pomatených anarchistů, kteří začali tvrdit něco o nějakém internetu. No, že bude v každé domácnosti internet. Blázni. Jasně. Prostě 21. století bylo na dosah ruky a s ním i krásný nový svět převratných suprových technologií. Vezměte si to takhle. V lednu 1995 se objevila slavná VR helma, virtuální realita, VFX 1. My tu dokonce máme, Honzo, ukaží, aby věděli, že nekecáme. To je ona. A to je Honza ve VFX 1. Tato helma nebyla jediná pro virtuální realitu. Už pár pokusů bylo, jenže přinášeli spíš zklamání a takový všeobecný nezájem veřejnosti. To je ale škoda, že to nikdo neřekl v Nintendo, co? No, to... teda, on jim to vlastně někdo asi řekl, takže se rozhodli, že půjdou tak nějak spíš jako vlastní cestičku. Ano, že? Ano. A v srpnu 1995 vypustili na trh Virtual Boy, virtuální chlapec. Takhle vypadaly reklamy. It came from the third dimension with its own brain, its own voice, its own legs. It came from the third dimension with its own brain, its own voice, its own legs. There's only one problem. It needs your eyes. Virtual Boy. See it now in 3D. No, tak tady jste to viděli na vlastní oči. It needs your eyes. Kde mám oči? Kdo mi vzal moje oči? Byl to Virtual Boy! Mě teda jenom jako fascinuje to, že oni si vlastně řekli, hele, když to má dvě nohy. Proč by to nemohlo třeba chodit? Tak je to takový vlastně ATST. A prostě... No, hele, tato věc. Stálo to na dvou nohách, nechodilo to, to vám lahali v té reklamě. A opatrně se k tomu přikládal obličej, takto. Abyste koukali do dvou průzorů. A co jste viděli uvnitř? Jaký byl obraz? No, ten byl černý a měl v sobě červenou a její asi čtyři odstíny. Abyste tohle to mohli vidět, tak tomu napomáhala velmi, velmi speciální technologie zobrazování. Ale pozor,
virtuální realita to nebyla. Mm-hmm. Oni tehdy tady tohleto označení, oni to ani tak neříkali, ale mluvilo se o tom jako o virtuální realitě, protože to je cool. Tohleto bylo spíš cosi jako virtuální realita. Cosi jako virtuální realita? No, spíš nějaká tvarová podobnost. Takhle. Ve skutečnosti, když se na to díváme, tak brýle netrakují pohyby tvé hlavy. No, to ani to je prostě, jako může dělat tohleto. Protože on to byl především stereoskopický 3D zobrazovač. Do každého oka pouštěl obraz a oba obrazy byly vůči sobě mírně posunuté, takže vytvářely iluzi hloubky prostoru. Ale Virtual Boy využíval technologii, která byla hodně někde daleko. Oscilující zrcadla a 384 červených ledek pro každé oko. Bylo to hodně odvážné. Někdo totiž musel jít touhle cestou a zjistit, že svícením červených diod do zrcadel komerční úspěch nevznikne. Mm-hmm. Pozoru Járy Cimrmana. Je to tak. Každopádně, ačkoliv jsme tady k tomu už od začátku poměrně skeptičtí a řekl bych celkem právem, protože tady tenhle ten hardware skutečně nebyl nějaký velký trhák a možná dobře mu tak, tak prostě je to velmi zajímavý kus historie. Rozhodně. Na vývoji se podílel legendární Gunpei Yokoi, který dal světu takové věci jako Game & Watch a Game Boye. Pevně totiž věřil tomu, že 2D obrazovky přestávají stačit lidem a vlastně tomu, co se děje okolo v tom herním biznise, a 3D je budoucností. Řekněme to tak, že dnes by o tomhle v Nintendo radši nemluvili. Byl to totiž takový mega průšvih, že si to za rámeček nedali. A to teď, prosím vás, to není neinformovaný hejt. My víme, že Shiba Inu štěkají, ale Nintendo jede dál. Ale... Ono, takhle... Jako reálně jde o nejhůř prodávaný hardware od Nintendo. A na pultech se Virtual Boy držel necelý rok a v samotném Japonsku utnulo Nintendo prodeje jenom po pár měsících. Ono to mělo vlastně takovej docela jako primitivní důvod. Jak jsme říkali, neprodávalo se to. Dohromady se téhle věci prodalo 770 tisíc kousků celosvětově. Takže to, že my tady máme dva, znamená, že máme dva z těch 70 tisíc kousků. A jenom pro srovnání. NESu předchozí platformy od Nintendo se prodalo 62 milionů. Game Boye se prodalo 40 milionů. A Virtual Boy necelý milion. Zase na druhou stranu vidíte, jakou velkou sílu mělo vlastně Nintendo, ta značka, že když Nintendo prostě vykoplo na trh něco novýho, tak i navzdory tomu, že jako to bylo fakt, tohle bylo hodně níž, tak potom šáhlo milion lidí. Ano, tak. Ano, v Japonsku to bylo 140 tisíc, aby jsme byli konkrétní, zbytek světa, jako byli ty ostatní. Pro firemní sebevědomí Nintendo to byla veliká rána. Oni do toho nasypali strašný peníze, dokonce otevřeli fabriku v Číně, aby se to tam vyrábělo. No a my tady jeden z těch kousků, vlastně dva, máme. Proč tady máme dva? Je to z toho důvodu, že tenhle jsme si dneska půjčili od spolku Herní historie, z toho důvodu, že až se budeme dívat do tohohle a rozebereme ho, tak ho možná nesprovozníme a rádi bychom vám ukázali aspoň, jak to běhá, když se to zapne. To je taky docela zajímavý. A tenhle, to je docela zánovní kousek. Rozumím, ono to u 29 let starý techniky zní dost divně, ale skutečně, z Japonska nám tuto krabici totiž přivezl Matouš Erban, který má nejen rád hry, ale taky má rád staré hry a často jezdí do Japonska, kde ve volném čase prolézá takové ty kouty, které bychom si chtěli prolíst, všichni svítící obchody plný starých záležitostí. A on nejenom tak v několika městech to dělá a tak dále. Dokonce nám poslal video, jak to kupoval. Tak podívejte se, jak se tenhle Virtual Boy kupoval v opravdovém Japonsku. Arigato. Tak to je on. Arigato. Přesně tak. Arigato. Matouši, udělal si nám a i vám velikou radost. Možná teda přivez i ty dvě Japonky.
Oni měli roušky, víš, takže to já nevím, jestli to znamená třeba nějaký označení, jako nedotýkejte se v japonské společnosti, co kdo ví, jiný kraj, jiný mrav. V následující hodině se každopádně dozvíte palčivé odpovědi na otázky, jako například, zda Virtual Boy nutil lidi, aby zvraceli. Zda hraní na Virtual Boy bylo bezpečné pro děti. A nebo proč se nenosil na hlavě. A nebo proč šéf Nintendo při poradě o na Virtual Boy prostě usnul. Hele, vy neusnete, bude tak. To jízda. Pojďme se na to podívat. Takže pojďme co tady máme? Pojďme se podívat na to, co tady máme. Já to přehodím na hardwareovou kameru, aby jsme mohli provést unboxing prakticky nového kousku. A my bychom to možná mohli trošičku specifikovat, v podstatě se jedná o nějaký takový ten kus, který byl pravděpodobně jenom v krámě někde na polici. Ano, ano. To znamená, nebylo to zatavené ve folii, nebylo to jako úplně nový z továrny, ale je to kus, který pravděpodobně nikdy nebyl. Předváděcí vůz to je. Je to předváděcí tak. Vůz. Japonský předváděcí vůz. A když jsem to konzultoval s českými sběrateli a odborníky na hardware od Nintendo, tak říkali, že dobrý. Tak ty jako říkali, že to je opravdu v neuvěřitelně dobrým stavu. Řekne vám i, čeho se to týká. Podle čeho se to pozná. Krom toho, že tady máme nějaký manuály, které prostě jsou v japonštině, my vám nebudeme tady zbytečně dělat ramena, jakože to umíme číst, protože to snad umí každý číst, no, ale já třeba tady dokážu v japonštině přečíst Virtual Boy. Jo, to je přesně. Tak tady máme i účtenku, podle které víme, že to stálo téměř 80 000 jenů. Mm-hmm. A pak tady máme ty další věci. Tohle to jsem si tam už dal dopředu, to je speciální šroubovák, bezpečnostní na otevírání téhleté krabičky a pak tady jsou nějaký hry, k těm se dostaneme za chviličku. Co je tady nejdůležitější? Samozřejmě jsou ty samotné brýle. Teďka jste měli ASMR, jak jste nechtěli. Vedle toho si dáme druhou nejdůležitější věc a to je ovladač. A samozřejmě si musíme připravit i stativ, držátko. Byla by chyba říkat tomu tripod, protože to má jenom... Je to bipod. Tak, pojďme se na to podívat postupně, co tady máme. Je to jedna z těch původních verzí Virtual Boye, proto začnu schválně od gamepadu. Na gamepadu, který vypadá jako písmeno M a je tady vidět určitá afinita k pozdějšímu ovladači pro Nintendo 64, taková jako prostě dobře se to takhle drží, jo, akorát jo. To nemá jako ten... toho trojrukýho Japonce. Ano. Tak zajímavý na tom je, že celá tato věc se v původní verzi nezapojovala do elektrické sítě. Je to protože, na baterky. Ano, protože ti k jejímu provozu postačilo 6 tuškových baterek, který tomu dávají dostala dobrou tíhu. Pěkný batůžek. A potom se to na druhé straně zapojilo do brýlí a ty tím ožily. Na gamepadu to asi překvapí každýho, kdo se na to trošku soustředí. Jsou tady dva kříže, který byly využívaný v různých hrách různě. Pakliže ty hry byly 2D, tak ty D-pady fungovaly přibližně stejně. Nebo vždycky stejně, doprava, doleva, nahoru, dolů. Pakliže ale byly ty hry 3D, tak ty kříže už měly různou funkci. Takže každá hra to využívala trošičku jinak. Jinak se k tomu nedá nic moc říct, ale můžeme vám ukázat, co mají kluci ze spolku Herní historie. Ty mají vlastně jiný ovladač, který je zmodovaný. A jak vidíte, tak už je tady připojený adaptér do toho, na normálně klasicky na elektrickou síť a oni mají ještě úpravu pro evropskou zásuvku, pro českou zásuvku. Takže se to dá normálně zapojit do sítě a nemusíte mít ty baterky. Tak, další poslední věc na gamepadu je, že tady se zapíná samotná konzole. Normálně analogově přepneš. Cvak. Červené tlačítko indikuje, že je to zapnutý. Červená barva indikuje, že je to zapnutý. Červená barva byla hodně in. Ta byla. Tady v tomhle případě jo, protože to mělo grafiku v červené. No a pak jsou tady brýle. Podívejme se na ně takhle kolem dokola. Dohromady to váží celý asi 760 gramů. Je to poměrně těžký. A na nich vás zaujme v první řadě tenhle ten neoprénový kryt, který je odendavací a byl takhle masivní a mohutný z toho důvodu, abyste přitiskli opravdu ten obličej přímo na něj a tím zamezili vstupu světla z jakékoliv strany, které by mohlo rušit ten herní zážitek, který jste měli v těch dvou okulárech. Co nějaký ostření? Najdeme tam nějaký ostření? Ostření máme tady. Fokus klasicky. A pak tady ještě můžeme upravovat
rozteč těch okulárů. IPD. Zorná plocha pro jedno oko, tak jak to tady vidíte, tak má rozlišení 384 na 224 pixelů a celá tato věc má 16-bitový stereozvuk, což teda jako na tu dobu bylo hodně dobrý. Jo? No, tak když máš jako, jakoby tu virtuální realitu, a kam se teda vlastně zasouvaly kartridže? Kartridž je tady. Mm-hmm. Sem se dávaly kartridže, máme jich tady několik. Pak si to i ukážeme, jak se to do toho zacvakávalo a jak se v tom hrálo, když se v tom něco hrálo. Je tady ale jedna věc, která nás trošku překvapí při pohledu. Klasicky tady máme teda kontroler, to je slot na zapojení ovladače, a pak je tady port, který se jmenuje Playlink, a který v původních představách vývojářů z Nintendo měl sloužit pro propojení dvou Virtual Boyů do multiplayeru. Mohl si takhle například hrát, podpora tam byla u Mario Tennis, že si hrál Jasně. prostě za oba hráče, nebo dva lidi hráli za dva hráče, ale vzhledem k tomu, jaký komplikace doprovázely vývoj celého hardwareu, tak tohle to tady zůstalo jenom jako taková vzpomínka na nějaký nápad. Na nějakou ambici. Ale nikdy ten kabel nebyl oficiálně udělaný. Komunita se toho později chytla, udělala kabel, propojila to a je možný dneska některé hry hrát skutečně ve dvou lidech, včetně nových her, které na to vycházejí z takové té takzvané homebrew scény nebo domácí scény. Když zmiňuješ ty hry, tak dohromady jich vyšlo pouhých 22 a na americkém trhu se jich objevilo dokonce jenom 14. Tak tady z boku máme vlastně reproduktory, skrz které slyšíme zvuk. A pakliže to celé chceme používat, tak to musíme nacvaknout na stativ. Já to možná ukážu zepředu. No. Tak. Tak a je to. Máme ho připravený. Teď vlastně zapojíme ještě ovladač. No a můžeš se pustit do dlouhých a dlouhých herních hodin. Dej k tomu ucho. Co to dělá, Honzo? Zatím neslyším nic. Tak jde ještě blíž v tom případě. Větráček? Nebo co to je? To není větráček. Tam šumí nějaká statika. To je ten úžasný způsob, jakým to promítá obraz. K tomu se dostaneme. Šumí to. Prostě jsou tam dva prvky, které šumí a my se je ukážeme a podíváme se na ně. Pojďme na ty hry ještě, máme tady protože hry. Na to tady bylo několik dotazů, co vlastně máme za hry. Tak já opět přehodím na hardwareovou kameru a jdeme se podívat, co tady máme za trháky. Tak, tady máme 6 her a jenom řeknu, že tyhle ty hry jsme dostali dneska na zápůjčku opět od toho spolku Herní historie, my jsme jim za to hrozně vděční. Dohromady, jak Honza říkal, vyšlo 22 na Virtual Boye, v Americe pouze 14, takže 22 v Japonsku. A momentík, klidně něco říkej, Honzo. Jasně. A co se týče těch her, tak ty vlastně vycházely na kartridžích s kapacitou 2 MB. A ty jsi to, myslím, teďka říkal, že abyste z těch her vlastně něco vůbec viděli, tak my použijeme emulátor, protože ten Virtual Boy nemá žádný videovýstup. Nemá videovýstup, existuje sice nějaká hardwareový mod existuje, ale ten je už nějak jako opuštěný. Tady jako se nám 2017. Těsně na kraji ten Mario Tennis. To bylo, tady tohle to ještě ukazuju, že máme hry, které nám Matouš přivezl přímo z Japonska a které jsou k tomu, takže to nebyly jenom takovýhle kartridže, ale vycházelo to v takovýchhle hezkých krabičkách. No, tady vidíte vlastně i tu grafiku. Moc tady pro jistotu neukazujou. Tak. S tím, že třeba Vertical Force, tak to byla fantastická věc. Pojďme zpátky do velkého studia, aby jsme se podívali na to, když mluvíme o tom hardwareu, tak jaký je jeho výkon? Ono se to hrozně špatně specifikuje, protože tady ten výkon není odvozený od standardních definic výkonu pro ostatní platformy, jelikož to obsahuje spoustu mechanických částí, které jsou tak unikátní, že se to nedá říct, ale kdybychom to měli nějak specifikovat, tak řekneme, že uvnitř je 32-bitový procesor na 20 MHz a 256 KB paměti. Bylo to hrozně jednoduchý, ale pořád násobně víc než předchozí Game Boy například. Mm-hmm. Ten výkon byl jakoby vyšší. Zároveň je ten hardware dost vychytaný. Musí se teda jako říct, že to je neuvěřitelný, protože víte, to, co se nachází, to, co vidíte v těch brýlích, v těch okulárech, tady, to se nezobrazuje na tradiční LCD nebo CRT technologii. Ty byly výrobně moc drahý.
Proto jsou uvnitř červený ledky, které promítají, a teď pozor, našpicujte uši, které promítají obraz přes dvě oscilující, tedy velmi, velmi kmitající, rychle kmitající zrcadla. Světlo z nich se odráží do očí. Proto to hučelo, když jsme to zapnuli. Protože tam začaly oscilovat ty zrcadla. Jasně. Ty zrcadla oscilují 50krát za sekundu a vlastně vytvářejí iluzi souvislého kompletního obrazu. Ještě předtím, než to zapneme a koukneme na ty hry, tak se koukneme do samotného toho Virtual Boye, jak to vypadá uvnitř, a pokusíme se dostat až k těm zrcadlům, protože to je prostě... To je takovej... Jako to je tak nádherný let mimo. A já se mezi tím podívám na dotazy. Takže já tady Pavlovi přepnu hardwareovou kameru, poprosím, aby si to tady trošičku vycentroval a jdu na ty dotazy. Byly tady teda dotazy na to, jaký máme hry, všechny jsme je ukázali, myslím, že tam byl ten zmiňovaný Mario Clash. Jo, budeme ho i hrát. Tenis. Tak. Lukáš se ptá, jak je Virtual Boy bytelný. Vypadá docela křehce. Ne, je to poctivá práce. Tohle to se vyrábělo v dobách, kdy se ty zařízení dělaly ještě poctivě z pořádného plastu. Je to podle mě klasický ABS-ko a jako asi s tím nechcete zatloukat hřebíky, ale nějaký pád to určitě vydrží. Lukáš Alina tady má poznámku, že kdyby se to možná jmenovalo Virtual Girl, prodali by toho víc. Jinak název Virtual Boy samozřejmě odkazuje k řadě výrobků Game Boy, a protože na Virtual Boy dělal Gunpei Yokoi, který udělal i Game Boye, tak je tam taková jako, to je ten důvod, proč se to jmenuje. Existoval na to nějaký krokovací dungeon, ptá se Kuba Svoboda. Ne. V té době věřím, že by to mohl být silný zážitek, který by za to stál. Neexistoval. Nevím. Tak, jestli je známo, kolik se prodalo celkem těch her na Virtual Boy. Celkově jako prodaných těch titulů. Nevím, zkuste to odhadnout od toho, že se jich prodalo zhruba 800 tisíc, tak jestli si každý uživatel pořídil jednu, dvě, tři hry, tak mají okolo něco takového. Štěpán nám tady píše, přijde vám, že to bylo na tu dobu opravdu tak hrozný, hrál jsem na něm a bylo to v pohodě. Otázka toho, jak moc hrozné to bylo, je ta odpověď je spíš odvislá od toho, co se dělo všude okolo. My o tom budeme mluvit taky. Druhá polovina 90. let a první polovina 90. let znamená, že v Japonsku už se připravují celkem výrazný konzole, který mají strašně moc barev, který mají strašně moc možností, jsou, ať už je to od Sega, nebo je to od Nintendo, a nebo od nastupující Sony. A postavit Virtual Boy proti PlayStation, proti Nintendo 64 a proti Sega Genesis, nebo co to tehdy vyšlo, tak to je vlastně... Oni dělali vlastně ještě Game Gear, dělali u Sega. Ano. Takže to a je... A tady mělo Lynx, ale to nevím, to jestli jako, bylo přímo v téhletý době. To jako je vlastně úplně... Tohle to je platforma z jiného vesmíru proti těm zmíněným konzolím. Pak proběhla ta debata... Aby jsem odpověděl na tu otázku... Takže ano, myslím si, že na tu dobu to skutečně bylo strašný. Bylo tady vlastně debata o tom, co to teda je 80 tisíc jenů, a správně tady píšete, že to je nějakých asi 13 tisíc. No tak naopak, ještě se to nějak jsme platili za nadstandardní zavazadlo, když to máte už vezl zpátky. Tak. Kde byl v Japonsku ten obchod? Já si myslím, že to byl asi Akihabara. Ne, on byl v Tokiu a ještě byl v Osace snad? Nevím, kde to kupoval. Jo, okej. Tak, Pentium píše, když se na tu dvojnohou obludku podíváte, nepřipadá vám to jako Plastic Gear? Odkaz na Metal Gear Solid, že teďka by se měl ozvat, že David Hayter, jeho chraplák, Plastic Gear! Dá se z toho streamovat jako na DS-ku, jen na novinářských že na novinářských konzolích byl vlastně jakoby video výstup u Nintendo DS. No, nenarazili jsme na informaci o tom, že by existovala nějaká speciální edice. To teda ne. Jakub píše, už jste z toho vrhli? Já jsem před lety VR Boy zkoušel a oběd šel ven. Aha. Pak po letech do redakce Živě.cz přinesl někdo nějaký developer kit od HTC a oběd šel znovu ven. Jakub který? Michovský. Jo. Hele, já musím říct, že jak mám doma Oculus Quest, tak už jsem docela jako rezistivní vůči tomu. Možná hoď zpátky na velkou kameru, odpovíme na dotazy a pak se vrhneme na tu deconstruction.
Já si zajdu ještě pro jeden šroubovák. Tak, jsme tady zmiňovali, jestli to mělo ještě nějaký další vstupy a výstupy. Ne, je to vlastně jenom to, co jsme ukazovali na hardwareové kameře. Jak se to dá porovnat se skutečnou VR helmou jako VFX 1 na PC, kterou jste tu jednou měli? Tohle je něco úplně jiného. Úplně jiná technologie. Lukáš Alina píše, že mě je prý trošku hůř slyšet. Já se omlouvám, tady asi teďka nedokážu tohleto vyřešit. Vyreklamujeme to u Michala. Prostě rozmátíme. Nepřijde vám, že Nintendo chtělo být technologicky napřed, ale složitě a neúspěšně, to znamená Nintendo Glove, Virtual Boy. Ne. Já bych to takhle neviděl. Jako Nintendo se snažilo přinášet na ten trh zařízení, které byly možná trošku odlišné od té konkurence. Je to takový, jako dodnes to dělají, že ty jejich zařízení jsou především o takový té hravosti a nejsou čistě jenom o technických parametrech. Já bych na to odpověděl ještě jinak. Ne. Protože Nintendo a Gunpei Yokoi, který to hodně táhnul, tak jejich cílem bylo z co nejlevnějších dílů dělat co největší herní zážitek. A když se podíváš na Game & Watch, což se u nás do Československa dostalo jako takový ty ruský digihry, tak to je prostě panel z digitálek, který využili, z velkých digitálek, ta technologie, který využili k tomu, aby na tom dokázali dělat hry. Jednoduchá záležitost. Když se podíváte na Gameboye, tak ten displej je strašný. Ano. Ten je strašlivý, ale byl levný a ta zábava, kterou poskytl, tak ta byla enormní vlastně za ty peníze. Takže tohle to byla jejich strategie a měla to být i jejich strategie v případě Virtual Boye. My se dostaneme k té historii, jak to celé vznikalo, protože překvapí vás to, nevznikalo to v Japonsku, ale ve Spojených státech v polovině 80. let, první polovině 80. let. A možná se k tomu můžeme rovnou dostat? Jo, jasně, OK. No, jde o to, že Pavel tady ještě potřebuje odstranit několik šroubků a co se týče té historie Virtual Boye, tak on vlastně nepřišel z Japonska, přišel z USA, konkrétně z Massachusetts v polovině 80. let a celé to tak nějak nastartoval inženýr Alan Becker, protože on tam přemýšlel, jak udělat přenosné zařízení, které by promítalo obraz do očí toho nositele a zároveň by to zařízení bylo tak malé, že by se mohlo brát třeba na, já nevím, dlouhý cesty letadlem. A tak tím pádem potřeboval něco malého, skladného a levného, což automaticky vyřadilo technologie LCD a CRT, pochopitelně, nechtěli byste mít dva CRT monitory přibastlený k hlavě, ale byly tady LEDky. A tím jsem prostě LEDky. S tím měl Becker nějaké zkušenosti. O 10 let dřív se totiž podílel na vynálezu klasického skeneru, který snímal obraz pomocí LED. Light emitting diodes. Jenže skládat z nich celý obraz? Zajímavý. Becker byl ale vynálezce. A proto vymyslel systém, ve kterém by se ty jednotlivé čáry toho obrazu rozsvěcovaly na soustavě ledek a svítily do toho kmitajícího zrcadla, který by potom odráželo do oka. To je to, co jsme tady popisovali. A v podstatě to mělo fungovat tak, že to zrcadlo by oscilovalo 50x za sekundu, takže obraz by se dokázal vykreslit celý, aniž by to lidské oko postřehlo. Docela zajímavý koncept. A během půl roku byl hotový prototyp a Becker na základě toho založil společnost Reflection Technology. Reflection, protože tam byly ty zrcadla. Chceš tady nějaký jiný šroubáky? Jako Nintendo a jeho šrouby, tyjo. Nintendo a jeho šrouby. Člověk by čekal, že tady budou nějaký už standardizovaný, když se dostane dovnitř, ale ne. Tady jsou nějaký... Jo, tak napravo máš tady, tu mojí kazetu. No, tím jsem prošel už. Tím jsi prošel, jo. OK. Nevadí. Pokračuj, povídej dál tak, a možná přehodil se záběr tady na... Jasně. Na tohle to já se budu dál snažit a když to nepůjde, tak to uděláme jinak. Kladivem. Kladivem. Becker založil společnost Reflection Technology a k investorům mu pomohli kolegové, mimo jiné futurolog a vynálezce Ray Kurzweil. Což je jako hrozně vtipný, protože to je chlapík, na kterýho dneska téměř v každý přednášce přísahá Dan Vávra. Aha. A první výrobek,
který vzniknul, tak se jmenoval Private Eye. Mm-hmm. A vypadal... Tady máme obrázek. Jo, tohle to byl ten prototyp. Takhle, no. To je prototyp. A podle Beckerových plánů to měli chtít hlavně lékaři, vojáci, obecně nějaký průmysl. A fungovalo by to pro ně v podstatě tak trochu jako brýle Google Lens nebo Microsoft Holodeck. Mm. Mělo to být prostě nějaká takováhle, nějaký takovýhle zařízení. A ještě se můžeme podívat na to, jak se to vyvíjelo dál. Protože takhle, bylo to trochu málo, pár desítek kusů se prodalo, ale nebylo to vyloženě ten sukces, který by Becker chtěl. Takže udělal tak trochu jinou věc. A před každý oko dal jedno zařízení, připojil to k počítači a nechal lidi řídit tank v primitivní hře. A postupně ho odmítly firmy Mattel, Hasbro, dokonce i Sega. Docela zajímavý ta poslední právě z toho důvodu, že byli na tahu s Game Gearem, který byl super moderní, a ten Beckerův vizor, no, vlastně měl jenom dvě barvy, že jo. Prostě byly tam ty ledky, bylo tam to zrcátko a to bylo jako všechno. No a nakonec to bylo právě Nintendo, který si tenhle ten projekt vzalo za svoje. A já se jdu ještě podívat teda jednou do chatu, jestli nám tam přiskákaly ještě nějaký další dotazy. Můžeš to možná předsvaknout zpátky, já tady budu dál pokračovat v rozborce, protože ono je to teda... Člověk má pocit, že na to šáhne a už to nikdy nevrátí do původního stavu, což bych nerad. Tak, my tady máme třeba tohleto je famózní, ale Honzo, tohle jsme ještě nikdy neviděli. Tady je zámek na ty kabely. Se na to musím vzít nějaký šroubováček. Zámek a pod ním jsou prostě ty kabely schovaný jenom jako kabely, není to tam. To jsme tady ještě neviděli. Tak, byl tady dotaz na to, kolik tam bylo těch ledek. Je to v podstatě tak, že jakoby to rozlišení je 384x224 pixelů. To znamená, byl tam jakoby sloupeček 224 ledek. No to bylo to rozlišení. Tak, jsme zpátky ve studiu. Tak, co pak máme dál? Dál za dotazy. Jestli máme otestovanou výdrž baterie. Tam bylo 6 baterek, nemáme otestováno. Hele, můžete se vrátit do toho, já prostě to udělám trošku humpolácky, nebudu z toho vytahovat všechny ty kablíky. Jasně. Tak a tohle to je vlastně to, co potřebujeme vidět. Tak jo. Jestli už jsme skončili s touhle částí historie, tak se můžeme podívat na to, co tady vlastně vidíte a na co koukáte. Protože to samo o sobě je dost zajímavý. Tady máme hlavní desku. Ten největší procesor uprostřed, to je grafický čip na zpracovávání obrazu. Napravo od něj je CPUčko, to je tohleto, a to je na těch 20 MHz. A nalevo od grafiky je nintendácká videopaměť, která má, myslím, tu velikost 256 KB. Z druhé strany, kdybychom se na to podívali takhle, nevím, jestli to bude vidět, já to posunu trošku. Nebude, to by se musel vytáhnout celou vlastně tu desku, ale z druhé strany té desky je vertikální šváb, což je zvukovka. Dále tu jsou, tady tohle to jsou ty vstupy, tady tohle to jsou ty repráky, o kterých jsme mluvili, stereo, 16-bitový zvuk. A všimněte si teda, tady by někde měly být vidět, ups, já se hrozně bojím, že to nějak položím a stane se něco strašného. No nic. Tam dole jsou ještě takový jako pryžový výstelky, který vlastně mají tlumit ty vibrace, které dělají ty oscilující zrcadla. No a ty jsou tady. Ještě můžu vytáhnout takhle, tohle. Tak, tady vidíte, jak jsou ty kolečka, to je vlastně odraz toho našeho světla. Tyhle zrcadla, pojďme na to od začátku. Tady z druhé strany, téhle té věci, je taková řádka červených ledek. Ty svítějí směrem sem, přes čočku, přes optiku a odrážejí se od tohohle zrcadla, které je vůči
pásku s ledkami nastavené v 45 stupních. Tohle to zrcátko osciluje, to znamená kmitá, a posílá 50x za sekundu obraz do, vlastně do oka, ale ten obraz se pohybuje, vždycky je odražený od jiné části toho zrcadla. Tudíž vytváří za jednu sekundu iluzi kompletního obrazu. Aby to fungovalo, tak tady dole, no se tam nedostaneme, ale je tam měděná cívka, která má svoje vlastní napětí a zrcadlem pohybuje. A jak rychle se to zrcadlo pohybuje, to zjišťuje tady dole takový mechanický člen, který má svoje vlastní čidlo a odečítá, jak zrovna momentálně to zrcadlo vibruje a synchronizuje ty zrcadla proti sobě, protože ty museli být v synchronu a museli vibrovat nebo oscilovat úplně stejně. No, a kdybychom to odšroubovali, hele, mám to odšroubovat ještě, aby lidi viděli ty letky? Tak to odšroubuji. Ty bláho, no dobře, takže ahoj Virtual Boy, měli jsme tě rádi. Když ale to, stálo to za to. Stálo to za to, ale stálo to za to, to rozhodně. Tak já doufám jenom, že máme ten obraz dostatečně ostrý. No tady ty šroubky jdou, dobrý. Jo, super. Teď vlastně vzhledem k tomu, že to posílá pro každý oko vlastní obraz, tak budu vydám jenom jednu tu věc. A jedna ta věc odpovídá tomu, o čem mluvil Honza před chvílí, to private eye. To znamená takový to, jak to ten člověk měl na tom obrázku jenom před jedním okem. Tak, dívám se, tak, jakou že to mělo frekvenci obrazu, 50? Ten obraz se překreslil 50x za vteřinu. Tady jsou ty letky, tady je těch. Já se na to pokusím zaostřit, jestli to půjde. No to bylo dobrý docela. No, takhle. Je jich tam 384. Takhle, viď, ale je to ústý. Tady odsaď jdou. Prochází tahle tím tou čočkou a odráží se tady od toho zrcadla. Hustý, co? 224. Hustý, co? Hodně hustý. Jako, je to takový, v momentě, kdy prostě přišly LCD v té displeje, tak tohle to najednou bylo takový, jako, už to asi nepotřebujeme. Ale bylo to levný. Milan píše, zajímavé, není tam žádný prach. Ano, tam ani nemůže být, protože tahle ta věc byla posledních 29 let zabalená v igelitu. Tak. Koukám se ještě. Midloch nám tady píše, jenom pro zajímavost, mám virtuální brýle od firmy Radica z roku zhruba 1997, kde je závodní okruhová hra a technologie zobrazení je formou dvou displejů, jako v konzolkách Game & Watch. Mm-hmm. To muselo být ještě šílenější než tohleto. Není podle vás škoda, že některý z Virtual Boy her nevyšly na 3DS-ko, třeba ne. Wario Land? Ne. Myslím si, že Nintendo vydalo i lepší hry. A vynikající dotaz, který tady má Pentium a my ho asi za chvilku i názorně zodpovíme. Jak to v závorce nefunguje ergonomicky? Nedokážu si moc dobře představit hrát na konzoli, jako když se dívám do mikroskopu, natož po delší dobu. To byl jeden z těch kamenů úrazu tady tohoto zařízení. Bylo to poměrně nepohodlný, co se týče používání. Protože ty vlastně ten podstavec, ten stojan, tak pokud vím, tak není jako nějak výškově nastavitelný. A vy musel dát na knihy. Vy jste si to zkrátka museli na tom stole tak nějak jako. Mě napadlo, že bychom poskládat. To teď mohli zapojit. Co by se stalo? No teď by se nestalo nic. Jo. Hele, je to vidět, jak oscilují ty zrcátka? Ano, je to vidět. A protože my máme, já nevím, jakou my máme snímkovací frekvenci na kameře, v kolika framech jedeme, tak je to jakoby vidět. Zatímco tady, když se na to díváme normálním okem, podívej se, tak je to... No jasně. My máme míň jak 50 teda. Tak. Tady to vypadá téměř staticky. A vy to vidíte tak, jak kdybychom na to koukali třeba my tady 10x zpomaleně. Dobře. Dokmitali jsme. Dobře.
Tak další dotaz, jestli nějaký je. Jestli ty ledky svítily dostatečně, jakoby jestli ten obraz, který byl v těch brýlích, jestli byl dostatečně světlý. Relativně jo, relativně jo. Jako nebyla to žádná hitparáda, ano, ale relativně. Ano. Tak, tu ergonomii jsme zmiňovali, nebylo to nic moc, museli jste si to hodně, hodně přizpůsobovat pomocí knížek, nebo já nevím čeho, abyste neměli za chvilku hrb. Tak. Sob Rudolf se ptá, odkud jsme sehnali šroubovák. Šroubovák máme... Hele, tuhle historku jako vám řekneme někdy jindy. Tak. Tuhle trapnou historiku. To si necháme na sraz. Rou tady píše ten princip, to je v podstatě princip DLP projektorů, ne? Není. DLP projektory fungují tak, že mají rotující kotouček, který je rozdělený na RGB segmenty a tak, jak se otáčí a prochází z něj světlo, tak se skládá vlastně obraz z RGB složek. Zatímco tady vlastně vy nemáte jako klasický zobrazovač. Tady je prostě linka ledek, která se přepíná a vlastně ten posun vytváří to kmitající zrcadlo. Takže jakoby v principu je tam něco podobného, ale není to úplně to samý. Tak, Pavle, máš tam hlavu. No to je schválně. Protože já jsem tam teď pustil ten obraz do toho, víš? Já jsem tam dal cartridge. Aha. Je tam něco? No. Asi ne. Jo, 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 jo. Počkej, já když tady zhasnu, to je naše světlo. Jo, jako nemá cenu to synchronizovat s obrazem, jenom vidíte, že se tam něco promítá. A že to je přes ten odraz v tom zrcadle. To je vtipný. Kde tohle uvidíte? Píše se tam important, read instruction. Nerozebírejte Virtual Boy. Tak hele, dobrý, zatím to přežívá ten náš invazivní zásah. Dalo by se na to koukat bez těch červených plastových průzorů, ptá se Spiro. Já si myslím, no tak to je evidentně jo. Ale že ty červený plastový průzory tomu dodávaly kontrast. Jo. Jako větší ještě. Oscilující zrcadla jednoho řadu let použili na místo čtvercové matice ledek. Proč? Šlo o cenu? Jo. A myslím si, že jo, že to jo. Bylo... levný to bylo. Tak. Jaké to mělo FOV, Field of View? Taky jen taková malá obálka nebo větší? No, je to docela jako malý. No. No, je to takový, jako že koukáte na... Nebylo to podle mě tak hrozný, jako třeba to VFXko. To VFXko bylo, že jste opravdu koukali na poštovní známku ze vzdálenosti 20 cm. Ale tohle to bylo trošku větší obraz, ale jako podstatně méně kvalitní. Tak. Já už to dávám Honzo zase dohromady zpátky, aby jsme mohli dělat další zajímavé věci s tím. Dům na tom nefungoval. Dům, ale asi je to jenom otázka času, než to někoho napadne. Nebo jinak, dům na tom nevyšel. Tak já přepínám asi do jo, studia. Jo. A můžeme pokračovat zpátky v té historii, protože ano. My jsme skončili u toho, jakým způsobem se tato technologie vyvíjela na amerických březích, kde se snažili prodat takový vlastně jako jedno zařízení na jedno oko pro armádu, pro doktory a tak podobně. No a oni zjistili, že se to tam moc prodávat nebude. A tak se rozhodli oslovit hračkářské firmy. Ty odmítli. Oslovili například Hasbro, oslovili Mattel, oslovili Sega, ale všichni z toho vycouvali, jako že to vlastně není dostatečně strhující na to, aby mohli v rámci konkurence na poli zábavních konzolí s tím vydělat nějaký prachy. Za to Nintendo si řeklo, tohle je strhující a my
s tím budeme něco dělat. Bylo to tak, že Američané se roku 1990 setkali se zástupci Nintendo, aby jim ukázali ten svůj výrobek, a zástupce Nintendo z toho byl vlastně nadšen. A až později se dozvěděli, že šlo právě o samotného Gunpei Yokoie, autora Game Boye. Ten chtěl v první polovině 90. let z Nintendo odejít. Vlastně si řekl, že až mu bude 50, tak to v té firmě, ve které strávil asi 31 let nebo kolik, takže to zabalí a půjde pryč. Nebylo to kvůli tomu, že by ho Nintendo nějak naštvalo. On měl prostě pocit, že skončila éra, ze které on vycházel, kdy mohl, ve který jeho vynalézavý mozek nacházel laciný a super úspěšný řešení. Mluvili jsme o tom. Game & Watch, Game Boy. Ale technologie Private Eye mu vrátila víru, že to ještě jde, že to je takový jakoby poslední výkřik té doby, kdy vynalézání se ještě dá použít a dá se udělat něco, co bude levný a přitom strhující. A tak se rozhodl, že podpoří Virtual Boye, tehdy se ho samozřejmě tak nejmenovalo, jmenovalo se to myslím VC32, a jednoduchý, a pomůže tenhle ten projekt dotáhnout. No, ale nejprve bylo nutné schválení od nintendáckého boardu, zkrátka od té rady. A když před nimi Becker ukazoval technologii, tak vlastně šéfovi Nintendo Hiroshi Yamauchimu tak klesla hlava a usnul. Becker si myslel, že tímhle se to tak nějak všechno vyřešilo a nechápal, proč je jeho překladatel a zároveň zástupce jeho firmy v Japonsku strašně nadšený. A proč, Honzo? No, zjistilo, že když se tohle to stane, tak to znamená, že největšího šéfa už vlastně jako nic nezajímá, protože to tak nějak jako schválil a tak jako, já si dám teďka 20 a vy to dořešte. Ten zbytek. Už mě nemusíte budit, abyste se mnou něco konzultovali. Máte zelenou. Dobrý. No a projekt VR32 se rozjel a pracoval na něm Yokoyův legendární tým R&D1. Zmínili jsme Yamauchiho a teď zmiňujeme R&D1. V Nintendo bylo víc Research and Development týmu a Yamauchi měl takovou tendenci, která není úplně hezká, je proti sobě stavět, vyvolávat interní soupeření, kdo na tom bude líp a kdo, když někdo má úspěch, tak ten tým vlastně dostal nejvíc peněz na další vývoj a ty ostatní měli škrtnutý budget a odešli od nich lidi a byli převelený do toho úspěšného týmu. Bylo to takové jako docela kompetitivní prostředí. No, hra na oliheň v podstatě. Squid Game. Jako. Každopádně Yokoi chtěl nejdřív udělat brýle, se kterými by bylo možné chodit po pokoji a hrát. Tedy vlastně brýle, které by byly nějakým způsobem předělané na hlavě. Z toho ale sešlo, protože v brýlích byl 32-bitový riskový čip, který měl silný elektromagnetický vyzařování. A protože by byl umístěn blízko hlavy a mozku hráče, tak by musel být odstíněn silnou kovovou deskou. Ono se tehdy vlastně ještě přesně nevědělo, co to záření způsobuje s lidským mozkem a právníci Nintendo, ale i ti vývojáři byli zajedno s názorem, hele, radši to nebudeme riskovat, aby jsme z toho neměli nějaký průšvih. A ta kovová deska, o kterou Honza zmiňuje, tak taky znamenala, že by celková váha těch brýlí překročila únosnou mez a nebylo by to dobrý. Bylo to takový, že když vyšel PlayStation, ten měl 32-bitový riskový procesor. Já jsem s PlayStationem hodně často jako spával s PlayStationem pod polštářem. Vypadlo to všechno dobře. Vy jste neměli topení? Ne. Zlatný. Dobře. Když teda oddělali tadyhle ten nápad na to, že by se ta věc nosila na hlavě, tak přišli na jinou věc. Udělat nosný systém, který by měl hráč na ramenech a který by brýle držel před ním. Jenže právníci Nintendo zakročili a říkali, hele, my si myslíme, že děti, kdyby jako s tím hráli, tak by padali se schodů a vráželi by do stolů a případně by hráli na zadní sedačce auta a při nehodě by se jim ty celý brýle takhle vysypali do obličeje. A to není úplně nejlepší nápad. No, výváři, takže inženýři si řekli, to vlastně ne. No. Tak už zbývala jenom jedna jediná možnost. Nožičky. V tu chvíli už byly objednaný čipy, takže nebylo možné narvat tam Nintendo 64, který bylo paralelně ve vývoji. A kdyby se to celý povedlo, tak by asi Virtual Boy psal úplně jiný příběh. To je pravda. Jakoby ten moment, kdy oni zjistili, že tuhle tu věc udělají na nožičkách a že by to vlastně tam mohly být vnitřnosti Nintendo 64, ale vlastně už jsme objednali čipy, to jsou všechno custom čipy, většina z nich jsou custom. Už jsme zadali výrobu čipů v té Číně, kde kvůli tomu pronajali celou fabriku.
takže vlastně z toho nemůžeme couvnout. To je jako je ten moment, kdy to asi opravdu zabolelo. No a do tohohle toho celého se zjistilo, že špatně seřízený displeje mohou způsobit skutečně problémy se zrakem u dětí mezi 5. a 7. rokem věku. Celá ta elektronika proto byla zabudována do extra pevného rámu, který zabezpečil, aby se okuláry a zrcadla nehýbaly, aby zůstaly pořád na stejném místě a bylo co nejméně nějakých zdravotních problémů. Ale pořád tady byly nějaké obavy z toho, že vám to poškodí zrak nebo majetek. No jo, no. Že... O to jako ještě no, hůř, jasně, no. Že jo, prostě. Tak vlastně do toho hardwareu naprogramovali, že se každých 15 minut automaticky ta věc pauzne, abyste si tak nějak jako odpočali, zjistili, kde se nacházíte, zkontrolovali si zrak, jestli vidíte a tak dále. Bylo to fakt, to bylo celý jako takový strašně divný a Jokoj sám se z toho nacházel ve stavu, kterému říkal hiri-hiri, což by se volně přeloženo do češtiny dalo přeložit jako cítím se jako žába pomalu vařená v hrnci. No prostě tušil průšvih. To je takový ten princip, že když tu žábu dostatečně pomalu vaříš, tak ona si toho neuvědomí, že ji vaříš. Zatímco Gunpei si toho všiml a měl k tomu objektivní důvody. Je to krom tak. Toho, co se dělo s Virtual Boyem, byly na obzoru nové konzole. Jednak věděl všechno o vývoji interní platformy Ultra 64, ze které se později stalo Nintendo 64 a pak se blížila PlayStation od Sony. Obě konzole byly pro zákazníky atraktivnější než monochromatický Virtual Boy. To bylo prostě jasný. No a aby to mělo aspoň trošku šanci, tak byly zapotřebí hry, že jo? Když už ten hardware nějakým způsobem pokulhává, tak to možná zachráníte tím, že uděláte nějaký killer titul. Jaký hry to byly, to si povíme po dotazech, který tam zase nějaký naskákali. A je tady například... jestli máme info o tom, kolik tahle ta věc stála, když se začala prodávat. Myslím, že $200. OK, z hlavy nevím, ale když tak se ještě podívám. Nebylo to, jako cena nebyla to, co by tomu podrazilo nohy. $179, ekvivalent $360 v dnešní době, takže dejme tomu 7,500, no. Tak za to koupíte Switch dneska. Další dotaz tady byl, jestli se třeba z toho Virtual Boye v nějakém ohledu nakonec třeba vyklubal nějaký patentový průlom. Ten patentový průlom tam byl, ale úplně na začátku celé té historie. Roku 1974, kdy v Americe pod velením Raye Kurzweila pracovali na prvním skeneru, který skenoval 2D, vlastně skenoval, byl to ten flatbed skener a skenoval pomocí diod. To bylo to, odkud přišel ten nápad na to, aby se promítala hra pomocí těch diod. Tohle je dotaz, který bychom si možná mohli nechat zase třeba na nějaký bonus round, protože je to takový vděčný debatní téma. Filip nám tady píše, Virtual Boy chtěl prostě předběhnout dobu. Otázka zní, jako nemyslím si, že to je úplně pravda. Otázka zní, jak se díváte na dnešní VR, jestli to má budoucnost, pořád je to silně okrajová záležitost pro mnohé stále kinetóza generátor. Si myslím, že se to prokopne. Já si taky myslím, že se to prokope a jenom by jsem rád dodal k tomu celkově, že tohle není VR, jo? Tak. Jinak mám takový dojem, že Quest 2 prodal už něco přes 20 milionů kusů, což znamená, že se řadí tak někam jako... nevím, jestli Xbox One prodal asi 50 milionů konzolí, tak to, jako tohle je na půlce. To není až tak jako okrajová záležitost. A když máte Quest 2, ten HTC Vive, Valve Index, tak ono to jako docela dost milionů kusů naskládá. Jo? Jako nemyslím si, že by to byl až takový jako průšvih. Souhlasím, že to není úplný mainstream, ale podle mě se to tam časem dotlačí. Hlavně až do toho šlápne Apple, že jo. Tak, ještě tady máme nějaký dotázek. jestli to mělo nějaké stupně rudi. Mělo. Možná i 16, nejsem si přesně jistý, ale mělo jich to jako jo. Víc. Tak. A
Matomafool nás obdivuje, protože on by na našem místě radši nejdřív zahrál a pak dělal ten, to rozebírání. Proto ale tady máme dva. My máme rádi adrenalin a ono to taky jako působí trošičku jinak, když jako máte něco v sázce. Kdyby to bylo už jako na odpis, tak bychom se k tomu tak hezky nechovali. Tak, jo. Fajn, to je takže, z dotazů vše. To je všechno z dotazů a jak jsme si říkali, aby to celé fungovalo, byly zapotřebí hry a co se týče herní zábavy, tak Virtual Boy měl dost smůlu. Pojďme se na některé ty hry podívat, abyste pořád nekoukali jenom na ty naše obličeje. A jak už jsme říkali, my vám to nemůžeme pustit přímo z toho Virtual Boye, ale pustím vám to z emulátoru, který je volně k dispozici, takže si ho může zkusit každý. A máme tady vlastně ty hry, které tady máme na stole, tak máme i v tom emulátoru. V první řadě se podíváme na hru, která je hrozně jako známá, protože asi byla nejvydařenější, no, ale byla jako nejviditelnější, a to je Mario Tennis. Ty barvy, které uvidíte, tak neodpovídají skutečnosti. Bude to hnusný, na to jako se připravte, ale zároveň to bude takové, jakoby bude to trošku čistší, než by to bylo v tom Virtual Boy. Tak a pojďme na to, co se herní zábavy týče, tak ten virtual tady vidíte, to je ta nabídka, jestli chcete tu automatickou pauzu, nebo nechcete, abyste si odpočinuli, takže dáme ne. Jo. Tak, Mario Tennis. Veškerá pozornost v době vývoje Virtual Boye se upírala k vydání Nintendo 64. A právě tam chtělo Nintendo udělat největší boom. Tam chtělo vytáhnout všechny ty svoje ESA. A proto, což je prostě hrozná smůla, tak řekl Yamauchi, ředitel Nintendo, jasně, nedělejte na Virtual Boye moc výrazné hry. A taky neudělali. Taky neudělali. Hlavním titulem se nestalo nic Mariovského, ale Space Pinball. A ty ostatní hry ty vznikaly pod časovým tlakem. Vyvíjel je Yokoyův tým, což byli hardwareáři, ne přímo herní vývojáři. A aby to všechno stihli, tak vzali 2D hry a převedli je do 3D. No a na výstavách tím nikoho nedojali. Lidé sice obdivovali technologii, ale barevnost a hratelnost jim přišla při nejlepším diskutabilní. To ale nezabránilo Nintendo, aby nepomýšlelo na zhruba 3 miliony prodaných kusů. No, když se hardware dostal v Japonsku do obchodu na podzim 1995, nikoho to moc nezajímalo. Všichni chtěli PlayStation. A tak o 6 měsíců a 140 tisíc prodaných kusů později mizí Virtual Boy z japonských obchodů. Pavel tady mezi tím prohrává s Donkey Kongem. Tenis proti Donkey Kongovi. Hodíme si tam nějakou jinou hru, když tak přepni do studia. Jasně, pojďme do studia. No a byl to prodejně i průšvih po celém světě. Dohromady se neprodalo ani milion kusů, číslo se zastavilo na hodnotě zhruba 770 tisíc. No a to byl konec Virtual Boye, byl stažen z pultů, nemluvilo se o něm, dnes je to takový pomník toho, že i v Nintendo se ne vždycky všechno povede úplně na jedničku. A přitom, když vidíme tady třeba ty hry a to, co umí, my se jich tady ještě pár pustíme, tak je vidět, že ta platforma byla poměrně nabušená, jo? Že tu grafiku zvládala hezky, že ta hratelnost tam byla docela taková jako zábavná. Je ale nutno podotknout, že žádná z těch her, který jsem zkoušel z asi 8 nebo 9, tak neměla takovou tu hlubokou hratelnost, že by si u toho chtěl strávit mnoho a mnoho hodin, že jsou to spíš takový rychlovky na 15 minut, na 30 minut, což opět dává smysl vzhledem k tomu, jak se konzumovaly ty hry, to znamená, že po 15 minutách to bylo blbě. Tady máme Mario Clash, to je moc hezká záležitost, která je vlastně jedna z nejzábavnějších asi. Je to taková rychlovka, máš Mária, spustíme si ho a teď naším úkolem je porazit ty želvy s bodákem, což uděláme tak, že hezky. Jo, a je to. A můžeme jít do dalšího kola. Tady v tomhle případě, když se na to podíváte, tak samozřejmě tady hrál nějakou roli Parallax v těch tajných hrách,
ne úplně v téhle tý hrála tady nějakou roli ta zadní stěna, že se jí v tom virtual boji viděli opravdu jako hlouběji než ten předek. Honzo, vrať se zpátky do studia a já tam hodím toho Vária, protože na Váriovi to uvidíme to moc hezky. Pojďme tam dát Vária. A já mezi tím ještě kouknu na dotazy, tady, které Vária, tam nějaký naskákaly. Tak. Vario je klasická skákačka s Váriem. A jo, a tady vybereme si save slot, třeba tenhle. A uvidíte tady, nebo uvidíte tady něco, u čeho si dovedete velmi dobře představit, jak fungovala ta hloubka obrazu a jak to bylo zajímavý. Tohle to je opravdu jeden z těch povedenějších titulů. Tadyhle vidíš, že máš vlastně, tady se hraje s tím, že to, ten, ta překážka je vepředu hodně nebo vzadu. Teď je vepředu hodně, teď je hodně vzadu, je prostorová, jo, je jako 3D. Ano. Spiro nám tady píše, co říkáte na tu barvu toho zobrazení. Nemyslíte si, že by bylo lepší to světlo v jiný barvě než v červené? Abych to třeba radši v zelené nebo bílé. Červený ledky byly nejlevnější. Byly nejlevnější. To, to jde, to je prostě o tom to je. A já si myslím, že i jako červený světlo působí méně unavujícím vlivem na oči. Je to takový, že jako snažíte se vyhýbat se modrému světlu, že jo, protože nechcete koukat na modré světlo před spaním a tak dál. Pak od Filipa je tady dotaz, jestli to bylo možné propojit dva virtual boje a hrát v multiplayeru. My jsme o tom mluvili na začátku. Plány byly, port tam na to dokonce i je, ale ty hry multiplayerový nevyšly, ale nadšenci udělali ten kabel na vlastní pěst a potom nějaké takové ty homebrew tituly se dají hrát v multiplayeru. Pokud byste jako se sešli dva s virtual bojem, tak teoreticky můžete. Budete to doufám zkoušet hrát i s virtual bojem na očích. No, já tady jako Pavla nechci nějak moc trápit. Ne, tak já, tak aby jsme si to hezky rozdělili, tak ty můžeš Honzo hrát na virtual boji, jestli chceš. Ne, to je dobrý. A jestli to znamená, že tento emulátor je stavěný na červeno-modré brýle. Jo. Tak, mělo by to tak být, pokud máte doma nějaký takový ty papírový, zkuste je, jestli vám tady na tohle budou fungovat. Vyzkoušejte to, ano, takzvané anaglyfové brýle. František, když nám píše, hrál jsem na automatu. Nazdar, Franto. Hrál jsem na automatu Virtual Boy. A tam to šlo i výškově nastavit. Nevíte náhodou, kolik vyšlo automatů téhleté divnosti. A tady se mi nepodařilo dohledat číslo. A Michal Zoubek ještě píše, jestli se nemýlím, tak červené ledky mají nejmenší spotřebu. No, což to, je, by to je jedna z věcí a smysl s těma baterkama. No, nadprodukce červených ledek, to byly nejlevnější. Hele, tohle to je hezký, když to hrajete v tom virtual boji, tak můžete udělat tohle. A jste vzadu. Jo, tady to vidíte i, že barevně je to rozlišený, že najednou jako jsou ty, je ta postavička víc tak jako od sebe, ten její duch je od ní dál. Tohle to známe samozřejmě z moderních her, ale je to dobrý, no. Myslím, že i kvůli tomu tě to potom, tam Vario baví víc, že tady hodně hezky se s tím pracuje. My se podíváme ještě na jednu hru. Hopla. Tak, vrať nás možná do studia. A podíváme se, teď nevím, která to teda byla. Doufám, že to trefím správně. John nám píše, koukám s modro-červenými brýlemi a 3D funguje. Krásný. Tak to si dáme do poutáku, nebo do toho obrázku. Hele, to mají vynikající postřeh a to se teda kaju za to, že jsem si to neuvědomil. Filip Cooper píše, bílý ledky přišly až po roce 1992 a stály raketu. A ve srovnání s těmi červenými, které byly na trhu snad už od 60. let. To znamená, že jestliže oni začali ten koncept řešit už právě nějak v předstihu, tak dává smysl, že šli právě po těch letkách, které existovaly už dlouho. Tak. Jak byste to porovnali s VR arkádou z tanky u Honzy Orny? Já si teďka nemůžu vzpomenout, která to je. Honza Orna tam má nějakou... Není to Battlezone? Jo, Battlezone.
Já teďka nevím, zkus nahodit prosím tě, jak se ten automat jmenuje, protože... Tady krásně vidíte, že to umělo Parallax. Ono to dokonce umělo nějaký grafický režim, jehož název si nepamatuju, a který byl, nebyl to nějaký mod 7 nebo mod 11, teď nevím, přesně. A tady vidíte ten Parallax dobře, že až dojdu tady na konec, tak tohle, když to hrajete 3D, tak je vidět, že nad tím někdo 3D, když to hrajete v tom Virtual Boy, tak je vidět, že nad tím někdo přemýšlel, aby to... Ale to je... Jo, a byl si na nový úrovni. Což mi opravdu přijde, tohle se mi hrozně líbí. To by bylo skvěle i tak jako normálně hratelný. To by byla taková normální indie hra. Musíme pozdírat 4 kluče, tady se nevystavila. Další dotaz? Další. Že asi Battlezone. Ale... To je něco Jestli nějak zamávalo neúspěch této konzole s firmou Nintendo? Ne. Nintendo se válilo v penězích, hele. Ty neměli problém. Ty měli Game Boy, ty měli SNES, ty měli Nintendo 64. Akorát je možná tady na čase vyvrátit jednu takovou legendu, která se říká o téhle věci. A to sice, že její komerční neúspěch zapříčinil odchod Gunpei Yokoi z Nintendo. Není to pravda. Gunpei Yoko chtěl odejít již předtím, jak jsme říkali na začátku. A to, že se tohle to nepovedlo, tak mu samozřejmě bylo líto, komu by to nebylo líto. Ale nebyl to důvod, proč odešel z Nintendo. On se pak dokonce, myslím, podílel ještě na Pocket Boy. Nebo jak se to jmenovalo, takže ještě tam měl nějaký zásah a zemřel roku 1997, dva roky po uvedení Virtual Boye na trh, když měl nějakou malou nehodu společně se svým kolegou, vystoupili z auta, aby se zjistili, jak na tomto auto je a kolem jedoucí auto je zabilo. Nebylo to moc pěkně, ale hodíme tam jinou hru. OK, pojďme tam ještě hodit jinou hru a můžeme vlastně i pomalu nějak schrnovat naše dojmy tady z téhleté věci. Ne, to bude. Já se dívám, jestli tady ještě jsem schopný vypnout tu dvoubarevnost, ale nikde to teda nevidím. Tak tam dáme jenom jinou hru. Ano, Galactic Pinball. Galactic Pinball. To byla Pinball se myslím jmenovala ta původní verze, ten původní prototyp, který byl v Japonsku ukazovaný na všech výstavách a všem se to strašně líbilo. To je ten killer titul. To měl být ten killer titul, no, který tam nebyl. Někde nám tady v chatu přistál dotaz, jak se to vlastně ovládalo. Bylo to pomocí toho gamepadu, který jsme na začátku ukazovali. Tady to máme samozřejmě. Ačko, Bčko, kříže a start a select. Tady samozřejmě hrajeme emulátor na klávesnici a máme tady úplně nádherný prostorový pinball in space. Jo. Wow. A musím říct, že je to vlastně docela plynulý. Jo, tak tady tohle jako to nebylo. Čekal bych to, jako, že to pojede na nějakých 15 frameů za sekundu a ono ne? Ne. A tak je to emulátor, jo. Jasný. No jo, flipy. No, takže takhle, viděli jste několik her a teď uvidíte, jak Honza Olejník reaguje na... Na? Mario. Mario Clash, jo, to bylo takový to nejhezčí. Mario Clash. Že nemůžeme vám opravdu ukázat... Tak, Honzo? Mhm. Obětuju se... V zájmu, nezapomeň si to zapnout. V zájmu vědy, v zájmu zábavy. V zájmu Retro Nation. V zájmu Retro Nation. Měl jsem vás rád. Tak, jaké jsou tvoje dojmy, Jene? Začínají mě bolet oči. Tak brzo? Jo. A... Ježiš. Ty se z toho chceš vykecat, že? Ne, nechci se z toho vykecat, ale přijde mi... Že... Pane bože, co se tam děje? Tak, zapínám hru, vidím Maria, mám možnost v hlavním menu dát Game Start. Začíná první level a je to přesně ta hra, kterou tady Pavel ukazoval v tom emulátoru, to znamená, snažím se zlikvidovat
Želvy s ostnem. Želvy, co mají na zádech helmu vojáka, německého vojáka z první světové. Plušáka, ne? Ano. Jaký je tvůj dojem z té hloubkovosti nebo z té technologie? Musím říct, že ta se mi líbí. Že skutečně vnímám ten prostor, ale mám problém trošku zaostřit pravým okem. Je to takový, že mi přijde, že levý oko nedělá to, co by mělo. Levé oko neokuje správně. A právě jsem dostal technický bonus, protože jsem dokončil první level. Je to teda o něco příjemnější, než koukat v tom emulátoru na ty rozjetý modrý a červený barvy. Jak ti přijde rychlost té animace, nebo respektive toho, ale jak se to vykresluje? Je to krásně plynulý. To mě překvapuje asi nejvíc, že to není sekaný, že to nejsou nějaký nízký framey za sekundu. A vlastně není to... není to jakoby ten pohyb, co by mi dělal nějaký závratě, ale je to prostě, já nevím, nemůžu dobře zaostřit jedním okem a to mě hrozně rozhazuje. A myslíš, že je to problém tvůj nebo toho Gameboye? To může být teda Virtual Boy. No, to může být problém můj samozřejmě, protože já mám každý oko trošku jiný. Ještě chceš mít... Ty jsi jako David Bowie? No. Já tohle. Chceš mít ještě příležitost pro nějaké... Dotazy pro investigativní? Ne, nemám žádné další investigativní dotazy. Bylo to skvělé, Honzo. To nebylo poprvé, co jsi používal Virtual Boye, viď? To bylo podruhé. To bylo podruhé. Koupil bys si to? Ne. Hele, tak proč jsme si to koupili do studia? No počkej, ty jsi mi to oznámil. Hele, Honzo, koupili jsme Virtual Boye, máš radost? Bylo kvůli tobě. Hele, mám doma Oculus Rift, ještě dokonce Development Kit, jeden z takových těch prvních, tu DK2. Mám nějaký VR-ko od HPčka, mám Oculus Quest 1 a Oculus Quest 2, takže jako já VR-ko mám rád. Tohle není VR-ko. Ale tohle je prostě, co to vůbec je? To je dobrá otázka. S tou bychom to mohli i zakončit, nějak tak to vyhodit do vzduchu a co to vůbec je tohleto. Ale já si myslím, že tohle je hardwareový artefakt. Přesně to splňuje tu definici toho názvu našeho pořadu a je to zároveň ukázka toho, že i mistr tesař z Nintendo se občas utne. Tohle to byl fantastický směr, jak zjistit, že něco nefunguje a nebude to fungovat. Technologie v podstatě ze 70. let, přinesená do 90. let, postavená proti mnohem modernější, zajímavější technologii. Je to bizár. Je to opravdu to vyfukování cigaretového dýmu nebo dýmkového kouře do vody a zjišťování, jestli vznikne zlato. Ne, nevznikne. Ale vznikne něco, o čem si můžeme takhle hezky popovídat v artefaktu. Já mám radost, že to máme a že ho teď budeme moc brát na všechny ty srazy. Ty na mě mrkáš, protože mě chceš zbalit? Nebo... Ne, mě fakt jako to oko začíná nějak nepříjemně bolet. Ty mě chceš zbalit. Budeme muset končit. Ale ještě než skončíme. Budeme to tahat na nejrůznější srazy, kde si to budete moct vyzkoušet, protože to se jenom zapojí a jede to. No jasně. Což je... No musíme je vyndat, kdyby náhodou chtěli vytýct, ale jinak ano. Jinak je to na baterky, je to mobilní, je to už v tomhle směru úžasný. Přitom by stačilo jako na to fakt přidělat jenom ten headstrap. Není to VFX. Já bych s tím chtěl chodit na takový ty maškarní plesy pro bohatý podivíny, jak tam všichni mají takhle jenom ty malý papírový masky, že jo? Jo, nahý. A já bych tam prostě chodil s tímhletím a byl bych tajemný. Takhle jsme byli tajemný oba dva, oni mi říkali, to jsou ty blbci z Retronation, to může být nikdo jiný. Tak jo. Pro náš artefakt, je to už opravdu všechno. Já jsem hrozně rád, že jsme Virtual Boye udělali, protože od začátku našeho projektu jsme o něm mluvili, jakože se nám sem jednou musí dostat, ale že se nám dostane přímo z Japonska. V takovémhle stavu. O tom jsme si nemohli ani zdát. Děkujeme vám moc za to, že nás podporujete, protože nebýt vás, tak by se sem nedostal. Opravdu, podívejte se na Patreon, pochopíte proč, ale teď už opravdu o virtuální i nevirtuální realitě konec řeči. Protože je tady...
Předplaťte si Retro Nation. Pomůžete nám natáčet videa a podcasty, ale také nakupovat starý hardware a zkoumat ho. Navíc dostanete speciální bonusový obsah. A to se vyplatí! Vyplatí. Tak. Datadisk je pětiminutovka na konec našeho artefaktu, ve které se podíváme na nějakou hru, kterou nám nahazujete vy, patroni v režii. Podívejte se na to, kdo je to patron v režii na našem Patreonu, a už to dneska nebudu opravdu říkat dál, protože teď chci říct už jenom jednu jedinou věc. Eru pivo. Což neznamená Eru přines pivo. Ne? Ne, nebo, ale mohl by, jako, ale on nás asi neslyší. Já mám suchý leden, takže stejně nic. Ne? Já jsem měl dneska docela kocovinu. No jo, no, já nemůžu mít suchý únor stejně jako zbytek světa, protože já musím mít vždycky něco extra. Aha. A protože v únoru mám narozeniny. Jo. Jako mít suchý únor v měsíce, kdy máš narozeniny, to je samozřejmě nesmysl. Takže Eru, nenos nám to pivo, prosím tě. Nenos nám to pivo a namísto toho nám ukáž, co jsi nám přinesl do datadisku. Tak, já tě možná poprosím, jestli bys to jenom nějakým vtipným způsobem zkusil jako trošku roztáhnout, ale bude to malý okno. Takže to jsem nečekal. Neboj, Honzo, já to dám. Netvář se vyděšeně. Já se vůbec netvářím vyděšeně. Vidím ti na tváři. Tak. A. Já vám tady přečtu alespoň ten začátek. Bylo 10. září 2009. Pivo položil krumpáč a otřel si pot, který mu stékal z čela. Uf, to byla ale dřina, musel jsem vypotit nejméně 7 kilo, pomyslel si. Ten den byl perfektní, svítilo sluníčko na nebi ani mráček, teploty okolo 40 stupňů Celsia zpříjemňoval jen jemný vánek. Většina lidí se válela někde u vody, ale pivo na podobné lážo plážo neměl myšlenky. Poslední 3 měsíce strávil těžkou prací brigádou, jež mu měla vydělat nějaký ten peníz na nákup nového monitoru. A tak dále, a tak dále. My vidíte, Retro Nation děláme i audioknihy, víte? Vidíte, tady tahle ta hra má lore, má prostě pozadí, je to někde na úrovni Dark Souls, Bloodborne, prostě vidíte, že tam, že ten svět je prostě nějakým způsobem vykreslený. A já nyní stisnu klávesu Escape. Yes, Pac-Man. Jsme v tom. Vyhni se všem naštvaným uživatelům a dostaň se domů. Hele, to je nějaký jako společenský komentář na současný stav sociálních sítí? Ne současný, aha, ale je to sociální komentář. Protože tahle ta hra, která se jmenuje Pivo's Great Adventure, Pivo Go Home, myslím, že se to jmenuje, nebo tak nějak, tak je záležitost, která je inspirovaná skutečnými událostmi. Je, no, až tak. Je inspirovaná tím, co se dělo na webu databáze her.cz, kde... Já se omlouvám. Wow, co pak se to tam děje? Povídej dál. Mě by se hodil scénář. To takhle. Došlo tam k tomu, že jednoho krásného dne... Šel pivo domů. To je takový jako... Ne, pivo bylo doma. Pivo bylo doma. Ale došlo k tomu, že pivo se prostě pustil 10.9.2009 v 16 hodin a 16 minut do prostě spamování diskuzních fór. No teda, fuj. A na základě toho, že pivo spamoval, tak uživatel, který se jmenuje UgraUgra, tak vytvořil během několika hodin v GameMakeru tady tuhletu jednoduchou hru. Aby navěky zvětšnil to, co se na diskuzních forech stalo. Já nedokážu přesně zreplikovat, jako o čem se tam uživatelé pohádali, ale prostě vím, že vznikla tady tahle ta věc. A ty ikonky, které vy tam vidíte, to jsou uživatelé, se kterými se vlastně pivo pohádal. Je to Mirus, Kostěj, Flowerpot, Doom.cze, Bursoft, Steve, Puky a nakonec UgraUgra, který právě vytvořil tu hru v programu Game Maker. Dneska UgraUgra provozuje herní archeolog.blogspot.com, mm-hmm. Takže je dost možné, že i tady uvidí vzpomínku na svoji hru. Honzo, jak jsi v tom dobrý?
Hele, tahle ta hra je z principu takový Dark Souls. A je to vyloženě o tom, že budete neustále umírat a umírat a umírat a to je celá pointa tahle té hry, která... To je vlastně dost jako ze života, i když tam je to jedno. Je to hodně ze života a je to, ta hra má snad jenom 3 úrovně. Hmm. Mimochodem, ona je pojmenovaná tak, že to zní, jak kdybyste, jak kdyby to měla být nějaká obrovská sága. Není to obrovská sága, ta hra dostala ještě pokračování a tím celá sága o pivovi skončila. Co na to říkal pivo? Pivo na to reagoval. Já myslím, že by si měl jako počkat mezi nima, víš? To nejde, tam je, ono je tam dost málo místa. Tam se nevejdeš? Ne. Já myslím, že jo. Stačí to jen zkusit. Dobře. Teď! No, vidíš, tak, jak tady máš kouče, tak to... Tady je dokonce interaktivní prvek, kterým si otevřu novou cestu. A to ti tam zůstane po smrti. Tam je tam zůstane. To je a to je zkratka, to stejně je zkratka, jako v Dark Souls. Jasně, že mám já to tam vidím. Jako... Je prototyp, oni to vlastně z From Softwareu ukradli od Ugry Ugry a je to. Ah, nepovedlo se, zkratku. Ale už mám otevřenou zkratku přesně jako v Dark Souls. A vlastně máš i ty postavy jako v Dark Souls. Ty jako vidíš, vnímáš je, že tam jsou, plní nějakou roli v rámci toho vesmíru. Můžeš se zamýšlet nad tím, jakou roli vlastně mají. A tady například vidíš, že někdo tady tvoří vlastně jenom blok v té stěně. Jo, a pohne se jenom, když se mu tam dostaneš. Takže ty ho musíš odlákat. To je vyloženě jako steltová věc. Tohle nedáš. Takže já si musím... Musíš ho nahoře odlákat, no. Možná musím jako záměrně zemřít. Odlákat si ho úplně nahoru. A teďka se dostat na to samé místo. A prostě pokračovat v cestě, kterou si pivo nějakým způsobem nastolilo. Myslíš, že to je lepší, když se u toho pije pivo? Určitě. Určitě, protože pivo zostřuje smysly. Aha. Vlastně, jakoby, seš potom mnohem víc aktivovaný. To já si právě říkám. No hele, jako, tak vem si prostě veškerý lidi, kteří fandějí doma hokej a pijou u toho pivo. Jakmile prostě pijou pivo, tak se z nich stávají ty nejlepší koučové hokejových týmů na světě. No ale jako, zase se jim krátí ta slovní zásoba, víš? Je, pojď! Ne, to je prostě... Je to těžký a jako je to o té lidské smrtelnosti, o tom, jak prostě umíráte neustále a neustále a neustále. Je to lidské pachtění po úspěchu, který nepřichází. Že k tomuhle tomu raději vodku, říkal Michal. Jo? Pivo se dostal do svého domu a hned zamířil k počítači. Konec, zvonec. Hodlá si otevřít databáze her.cz a psát a psát a psát a psát a psát a psát. Tak vidíte. Do. Pište a pište. Ugra rozhodně píše a píše herniarcheolog.blogspot.com doporučuju k navštívení, protože to jsou moc hezký zápisky o hrách, o kterých jste v životě pravděpodobně neslyšeli. Tohle to je konec našeho artefaktu, prvního hardwareového artefaktu roku 2024 o Virtual Boy. Já jsem rád, že to máme hotový. Je to že tak. Můžeme ho zařadit tady do... On nám padá, on měl pivo? Dobrý. A můžeme ho zařadit tady do našich polic slávy. Ano, do kabinetu kuriozit. Doktora Olejníka a doktora Dobrovského. Ano, dáme ho tam. Asi bude místo té helmy, jestli ho tam nějak natlačíme teda do té poličky. Protože... Já bych upiloval takhle ty nožičky. Aby neutek, viď? No, přesně tak. Trošku mu přistřihneme křídílka. Slepicím se přistříhávají křídla, tak. Virtual Boyům se pilujou nohy. Je to taky taková ptákovina trošku. Děkujeme vám moc, že jste se dodívali až sem. Za chviličku v bonus roundu Marek Bílek a Kuba Mokříš budou povídat o nejbizarnějších ovladačích, na které kdy narazili. Hodně teda i tady v našem studiu. A do příštího pátku, který bude už v novém měsíci, vám přejeme všechno nejlepší, všechno pixelovaté i do celého toho roku. A teď hlavně přejeme vám pixelovatý víkend a pixely v duši. Mějte se, čau.